Žáci z 5. A ze základní školy Mariánské náměstí Uherský Brod se učili, jak provést masáž srdce. Co uděláš, když zjistíš, že kamarád leží nehybně na zemi? Přijdu k němu, poklepu mu kolem hlavy a zjistím, jestli reaguje. Když nereaguje, zkusím, jestli dýchá, a to tak, že mu zakloním hlavu, položím ruku na břicho, a když nedýchá, když se mu nezvedá břicho, zavolám záchranku na čísle 155. Pokud nenahmatám puls, tak do příjezdu sanitky provádím masáž srdce, která se dělá tak, že dám ruku na ruku, propletu prsty a začnu stlačovat hrudní kost 5 až 6 cm hluboko 100 až 120krát za minutu. A nejčastější chyby, že to stlačujeme buď moc hluboko nebo málo silně, zlehka. A nesmí se to dělat na živém člověkovi, protože bychom toho člověka mohli zabít. Pro zprávičky z Uherského Brodu Michaela Koželuhová.